Mládežské asijské ligy, Benešovské asijské ligy, takže to je vizitka tohoto týmu, který teď odchází na startovní čáru. Závodníci, na místa, připravte se! Pozor! A je odstartováno. Týmy na dráze otočí a je to vidět, že tam jsme byli trochu nervózní, na to žígu až na podruhé. Voda nejde dopředu, protože máme bohužel rozpadnutý rozdělovač, takže další tým, který si zapisuje do průběžného pořadí někdy příště, takže na dalším kole extraligy, to je